Kam dneska půjdeme? Třeba do lesa. Tam jsme už dlouho nebyli. Dobrý nápad. Dobrý den. Dobrý den. Kam jdete, pane zajíci? Odcházím pryč. Co tak najednou a kam? Daleko, hodně daleko a nadlouho. Ani nevím, kdy zase uvidím svůj rodný les. To je škoda. Bude se nám stýskat. Ale to vás přece nemůžeme nechat odejít jen tak. Dáme vám něco na cestu. Ale ne, co byste mi dávali? Ovšem, jestli vám to udělá radost. Ano, udělá. Počkejte chvilku. Skočím domů. No dobrá. Hned jsem zpátky. Nikde se nezdržuj. Ne, abyste odešel. Když vám tip něco přinese, tak to já musím také. Když jinak nedáš. Co pak je tipem? Pan zajíc nás opouští. Ale, a kam pak má namířeno? To já nevím, strýčku. Ale rád bych mu dal nějaký dárek na cestu. Mohu? Ale ovšem, dej mu něco ze zahrady. Je vidět, že jsi hodný. Ty také. Děkuji. Strýčku, mohu tě o něco poprosit? Jistě, hochu. Mám pro tebe novinu. Představ si, že jsme v lese potkali pana zajíce a on nám říká... Že odchází, to není žádná novina. A ty bys mu rád dal nějaký dárek. Ze zahrady. To můžeš. Děkuji. Mají dobrá srdce, chlapci. Počkat, zajíc odchází a všichni mu dávají dárky. Nemohu přece zůstat pozadu. Tu máte, to je pro vás. Ukaž. To nemuselo být. Jsem z toho celý dojatý. Ani nevím, jak ti poděkovat. Nemusíte děkovat. Mezi kamarády je to přece samozřejmé. Tak, to bychom měli. A zase někdo přichází. Vezměte si, to je ode mne. Děkuji. Přivedl si mě do rozpaků. Ani nevím, jestli vám to budu moci někdy oplatit. To nic, nedělejte si starosti. Nashledanou a šťastnou cestu. Nashledanou, nashledanou. Šup, 2 mrkve. Takový úspěch jsem ani nečekal. Pane zajíci, haló? Kde jste? Tady. Nerad bych vás nechal odejít jen tak. Přinesl jsem vám také maličkost. To je pro vás. A nebojte se, budeme na vás chlapci myslet. Jsem z toho celý pryč. Byli jste na mě všichni tak hodní, že se mi už ani nikam nechce. Co? Děkuji za mrtve. Za jaké mrkve? Dal jsem mu přece jenom jednu. Ty jsi mu, strýčku, dal také nějaký dárek? Ovšem, dostal ode mě tu největší mrkev z naší zahrady. Mrkev? Ale já jsem mu dal také mrkev. A já také. Takže dostal 3. Teď už vím, proč se mu od nás najednou nechce. On neodchází. Myslím, že nás pan zajíc všechny pěkně napálil. Ten podvodník.
Nemyslím, že vám je vrátí, jenom si přiznajte, že tentokrát vás zajíc doběhl. A mě vlastně také. A teď už, Heidi, do postýlek. A pamatujte si, i prohrávat se musí umět. Tak. A ještě. Tak. Dobrou noc. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti.